Na to se pamatuju, protože to vlastně byla moje první role a hnedka velikánská. A vlastně to mě bylo strašně málo, to snad tak 23 nebo tak. To jsem byla ve studiu u Jindřicha Honzla po konzervatoři a on nás nechtěl Honzo vůbec pustit filmovat. Dostávali jsme nabídky dost, ale my jsme hráli každý den a velikánský role. Jsem tam byla s Milošem Kopeckým a s Milošem Nesvatbou. A vlastně každý večer, i o svátcích, i o Vánocích jsme pořád zkoušeli, pořád hráli. A teď přišla ta nabídka a to se já jsem chtěla filmovat, že jo. A tak to bylo, to se pamatuju, to bylo trápení a já jsem před ním klečela. Spínala jsem ruce, aby mě neničil kariéru. No a pamatuju se na to, že ten Rod, ten kameraman, ten strašně slavný, já nevím, jestli to může říct, a on hodně pil. On byl jako notorik, ale zase při práci ne, on byl strašně slavný a známý a oni ho dokonce zvali někam do Francie točit a takhle. A on byl trošku do mě zamilovaný, to jsem byla ráda, protože říkají, počkej, já ti natočím ty tvoje oči, to bude krásný, na tak si zgustnu. Ale protože o mě měl takhle zájem, tak mě trošku sváděl, já jsem samozřejmě dělala, že nic nevím, tak mě ty oči opravdu v té podobizně pěkně natočil. No. A vím, že ten milovník se mnou, milovníka hrál, Ježišmarja, jak on se jmenoval, od Emila Buriana, ten hlavní herec, já si nespomenu, to je jedno. A on byl o takových, mě bylo 23 a jemu bylo 23, snad 40 nebo ještě víc. A teď on mě tam pořád líbal a mně to bylo hrozný pro mě, jsem si říkala, bože můj, jak já to přežila, jak jsem to přežila kvůli roli. A vím, že tam hrál Krejča, toho hlavní, mojího bráchu. No a do toho jsem zase byla zamilovaná já. Pak tam hrál Růda Dale, taky nějak bráchu nebo co. No, Dostal starý tam hrál, jo, Ďábla tam hrál. No a mělo to veliký úspěch a dostalo se to do světa, patřilo to mezi, kdyby tenkrát byla takový to ty a ty a nebo ten lev, tak to určitě dostalo velikánskou cenu. No a tak jsem si říkala, tak teď jsem se odpíchla, jak jsem se hned u toho jsem točila velkou roli v těch portážích. No a potom, jak nás nechtěl pustit na delší dobu ten Honzo, tak jsem pak hrála takový vedlejší roličky, no, ale to už je k jinému filmu, že jo. Ale ta podobizna šla jako dostkrát a na tu si často ráda vzpomínám. Když to byla parketa herecká, kterou já jsem potom nikdy nedělala, že jo. To byla taková dívka ušlechtilá, taková moc nemluvená, tak koukala pořád hlubokomyslně. No, ale byl to gogol, že jo? Takže to bylo slavné. Já jsem tam hrála takovou dívku, co se nepamatuju, jak se jmenovala, ale hlavní postava to byla. Ženská a druhá hlavní postava ve filmu to byla. Pro mě to bylo dobrý. Jsem byla úplně mladinká, taková ještě venkovanka z Náchoda. Tak jako jsem měla pěkný kritiky, jsem měla fotografie všude. V tom studiu Jindřicha Honzla mě to samozřejmě holky záviděly. Jenže já jsem to tenkrát tak nevnímala, jsem byla oslepená slávou a asi jo, asi záviděli. Tenkrát to bylo jako ohromný, když vlastně holka z venkova, která prošla 2 rokama konzervatoře a vlastně u toho Honzla v tom malém studiečku, když dělala takovouhle druhou hlavní roli, že? Parketa moje herecká to nebyla, protože to byla vážná, taková
taková hluboká dívka, jsem pak hrála sami komindy, že jsem dělala komický obor, komediální obor, až teprve teď k stáru jsem začala dostávat dramatické role. Ale dopad, no co, jaký dopad, že jsem hned točila ty portáše, no a protože nás ten Honzo nechtěl pustit filmovat, tak pak jsem musela v těch dalších filmech dělat takový dvoudenní, jednodenní, třídenní epizodky. Tam vím, že byla Křížová trojka, to bylo větší, to tenkrát jsem ho ukecala. No, takže takovej bohužel, to studio bylo slavný a díky tomu studiu jsem se dostala do Národního divadla, ale tu filmovou kariéru jsem mohla mít, kdyby mě býval pouštěl, že jo.